Jak uměl úspěšnost střelby Radovan Kouřil vlastně v předchozí dvou zápasech. Bylo dneska vlastně úkolem spíš tu hru dirigovat Lukáš Fešter a tlačit se více do střelby. Aspoň tak to v tom zápase vypadalo. Ty úkoly nebyly jasně dané, jestli bude střílet Lukáš nebo Radek. To samozřejmě vychází ze situace, na kterou ty střely výjdou, kde je volnej. Možná samozřejmě v tom je lépe připraven, ale takhle to nebylo dané. Samozřejmě Radek dneska špojoval, protože tady není úplně v optimální pohodě. Takže to je jeden z dalších prezentů. My jsme obecně připraveni na dvě varianty, udělat jeden z těch rozhráčů nebo hrajou spolu. Mně upřímně přišlo, že mohl volit střelu a vždycky to radši předal dál. Jestli jste to viděl, tak i tak zlovičí. Ano, Radek se dostal, ač je tady mentálně relativně jeden z nejsilnějších hráčů, tak se po včerejšku dostal pod velký tlak. To si myslím, že i naprosto chladnokrevný člověk musel vnímat a cítit. A to samozřejmě i jeho dneska poznamenalo, že skutečně místo, aby za na sebe často rozhodující střelu toho má střílí, a teď nemyslím za tři, nemyslím za střílí, dá na svým znamenu takovou přirávku, že si myslím, že chtěl být více prospěšný týmu, měl méně ztrát, méně střel, což dneska možná paradoxně trochu chybělo.